Pražské Karlovo náměstí bylo v obležení policie. Ne však proto, že by se v Praze udála nějaká katastrofa, právě naopak. Konal se zde třetí den s policií České republiky. Uskutečnil se pod taktovkou pražského krajského ředitelství policie a podle rozzářených tváří dětí i dospělých, kteří na Karlovo náměstí přišli, bylo vidět, že se povedl. Den policie České republiky slaví pražští policisté již po třetí. Letošní rok se sešli na Karlově náměstí, aby se prezentovali, aby ukázali občanům svoji činnost. Den policie je pojímán jako velká akce, kdy chceme ukázat mimo jiné, co všechno pražská policie dovede. Chceme ukázat veřejnosti nejenom naši činnost různých speciálních jednotek, jako je zásahová jednotka, speciální pořádková jednotka, ale chceme i ukázat techniku, kterou každodenně používáme při běžných činnostech a při zajišťování bezpečnosti v Praze. Celý program odstartoval už hodinu před polednem slavnostní přísahou nových policistů, kterým ke vstupu do sboru pogratulovali ministr vnitra Martin Pecina a policejní prezident Oldřich Martinů. Ta akce byla úžasně zorganizovaná a já myslím, že pro nové příslušníky policie a pro jejich rodinné příslušníky to byl velký zážitek a já věřím, že na ten okamžik budou vzpomínat celý život, stejně jako já vzpomínám na svoji slavnostní přísahu, když jsem přísahal v roce 91 jako voják základní služby. Slavnostní složení služebního slibu je vždy významným krokem a významným začátkem každého policisty. Já jsem rád, že takovéto slavnostní skládání slibu pražský ředitel organizuje. Jsem rád, že je zde přítomno spousta rodičů, přátel, kamarádů, nových policistů a předpokládám, že to je pro ně velký zážitek, který je bude pozitivně provázet celou dlouhou policejní kariérou. Letošní den s policií České republiky byl ale nejen ukázkou práce policie Pražanům, ale také slavnostní chvílí pro příslušníky policie a celý sbor pražských policistů. Hlavní město se totiž rozhodlo krajskému ředitelství udělit bojovou zástavu. Hlavní město Praha se rozhodlo udělit krajskému ředitelství policie České republiky standardu za dlouhodobou vynikající práci jako výraz svého vděku a poděkování za tuto práci a jako určitý výraz pokory vůči policie České republiky. Pro nás to je samozřejmě nejenom připomínání určitých historie a tradic, ale velký závazek do budoucna, aby jsme opravdu byli schopni zajišťovat bezpečnost Pražanů a návštěvníků Prahy. Navíc policie v Praze si připomněla dvě důležitá výročí. Už v roce 1785 totiž bylo v Praze založeno samostatné policejní ředitelství, které bylo teprve druhým v tehdejším Rakousko-Uhersku. A neméně důležitým výročím bylo také 65 let od boje pražských policistů na barikádách při osvobozování Prahy za druhé světové války. Tyhle akce jsou velice důležité, velice příjemné a myslím si, že jsou dobré nejen pro propagaci policie, ale jsou dobré i pro uvědomění si nových příslušníků policie, do jakého sboru vstupují, že má své tradice, že má svoje symboly a myslím si, že to je bezvadný. Karlovo náměstí ale přitahovalo pozornost i tím, že k dobré náladě hrála hudba Hradní stráže a policie České republiky. A k vidění byla i historická a soudobá policejní technika, která normálně moc vidět není.